Cola. Angel face running 3. Okay, good. Sitting in the group was 10. Odložení ve skupině 10. Distance control was 7. Polohy 7. On one position he tried to lie down himself, so but you corrected it. Si zkoušela lehnout sama, ale opravili jste to tam. Then sit down on a march. The sit could be Odložení za faster. chůze, sednutí mohlo být rychlejší. End positions more straight. A rovněji. And in heel work he was not always, but sometimes with a head by his knee. Ale při té chůzi u nohy tak občas měl hlavu u nohy místo ramene. Recall was very nice, Přivolání 9.5. velmi hezké, 9,5. For the 10 even more stopping. Okay, for the 10 is Na very good. desítku by tam musel být rychlejší. Heel work started nicely, Chůze u nohy začala dobře, but then started the dog to lose concentration. ale pak pes přestal se soustředit. In one hold he was standing, not sitting. Při jednom zastavení zůstal stát, nesednul. On right turns we lost him a little bit. Při obratech vprava, doprava se ztrácel. One right turn he was far away, so small thing. Při jednom obratu byl hodně We daleko. see in Austria small an animal does a small mist, small shit is also lost in the end. Okay. Že spousta malých prdů je nakonec velké. Okay. Jumping over the hurdle was 9.5. He was 9,5 před touching here. překážkou, tam rovno, nebo byl moc blízko. Was in the position lightly. Příliš. Čukla si. Was No. 9.5. Send away. 9,5, vysílačka. Was 7. That's Sedm. for the breed it should be faster. Plemeno mělo by být rychlejší. More power. Direct retrieve, speed, Směrový aport, rychlost and the hand was too long out there. a ruka tam byla moc dlouho. No? Apport, Se stejně nekoukal. apport, a bit too long. That was nice. Ruka díl než pohled, 8.5. ale hezké. No to je zase ale 8,5. Svobodova chyba. Stand and retrieve was vyběhne. to me also a little bit too small. It's not Rozlišování trochu zase to bylo was pomalejší. 8.5. Was not. It's not a. 8,5. This is not a speed exercise, but. Není it was a to bit. cvik na rychlost, ale bylo to pomalé. But it was nice. General impression okay. 260 Obecný points. 10 bodů, takže 260. 260 excellent. Výborná. Jo.